ať vám nevyčítaj. No, nemůžou být za váma, že jsem 5 metrů, jo? Láďo, nemůžou být za váma. A? Připravený? Já mám čas. Můžem? Tak jdem. To je ono. Dobře, výborně. Dobře, jedem, jedem. Jedem, ale. Je rozdílka. Pojď. Šimone, hrajte tam pořádně! Dobře, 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 dobře
dostaneš. Naši malá domů, jo? Dostaneš, hodno. Jdi tam! Hodně, hoď! Hezký! Jirka! Lukáši! Lukáši, pojď přijde, pojď! Nic ne, moši! Tome, nic nejde, jo? To se stane. Ráda. Dobře, Míro, výborně! Pauli! Pauli, Fauli! Ty mi vol, Honzo! To bylo ono, kluci, pěkná akce! Nebo pocaj, vem si Peťovou tady. Honzo! Tady máš, pocaj, vem si Peťovou. Aspoň nemokne, táta jí má pod dešníkem, pocaj. Nenadskakuj. Pojď, dejte hrát. Mate, stojíš. A pojď hned splní, dopředu. Pojď! Zaber. Hej, hej! Dobře, ale dobře, kutře. Dobře. Peťo, ať ti nefrnce, jo? Peťo, za tebou! To je ono! Pojď, kuro! Peťo, pojď, levá! Pojď, levá! Pojď! Pojď! Dobře! Dobře, Tome! Pojď! Pojď! Čekáš! Pojď! Zajímáte! Ukopni to! Hej, pojď, Ondro, hej! Hej! No to jsi zčel! Jsi zčel, mat! Jeden, jeden. Dobře! Dobře, Boro! Pojď! Do balonu, do balonu! Dobře! To je ono, to, Peťo! Pojď! Pojď s ním, pojď s ním! Zaber, Peťo, zaber! Dobře! Pane, půjdeš! Hraj! Už půjdeš! Tak, hraj, hraj, musíš! Pojede ti po lajně, pojď! Pojď, pojď! Zaber, zaber! Dobře! Peťo, k němu vlíž! To je ono! Cílej! Honzo! Honzel! Pojď, Peťa! Pomalu, ať to uděláš! Pomalu na ně! Hráče! Hráče, pojď tělo! Podívej, Matec! Ne, Honzo. Dobře, dobře, pojď! Náběh! Rychlý! Házej, Tomáši, házej! Tome, Tome! Dobře, tělo. Hej, hrajte všimo! Vy vůbec si napadáte tam! Hej, Honzo, hej, tělo! Hej! Tome, to je ono, jsi daleko. Tomáš! Pojď! Pojď do balónu! Do balónu! A brzdej! Hrajeme! Brzdej! Dobře, Honziku! Pojď, Adame! Dobře. Jaj! Jaj, házej dopředu, hned! Míro, hraj! Jdeš tam, Mate! Hraj, Mate! Hodí! Honzo! Hraz! Sám, sám, jdi, sám! Teď! Pojď, Juky! Teď jo, teď jo, teď jo! Nevypíhej!
Lukáši! A chcete balon, jo? Chcete balon? Dobře. Hej! Hej! Dejte dlouhý! Hej! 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 Napěni si na tu fiváru! To je ono. Výborně to je. Dobře to bude. To je pokud. Dobře, jak to jste? To je jedno z těch dvoje, Honzo. Pomožte mu! Pomož si s Honzo! Honzo! Dobře, Honzo! Dobrý, dobrý. Počkej si. To mě otočte. Dobře. Ty se neumíš udělat kličku! A běžte! Pojď, Mate! Hezký! Pojď tam! Luky, houpni si! Teď to, pojď na stranu, pojď na stranu, počkej! Jseš daleko, Tomáši! Kolik já to chceš slyšet? Hrajte! Díš, nevadí. Tomáši, nejdi, že žádný ten balón nemá. Honziku, ještě když hrání si. Pojď, pojď. Dobře, Mate. Zahodí. To je ono, bylo to tělo, to je perfektní. Dobře. Dobře. Dobře, Luky. Máme. Dobře, máme, pojď. Dobře, Tomáši, perfektní. Pojď, Mate, teď. Dopředu, ale pojď tam ten... Pojď, ale vidělej! Otoč se! Už! Hezká! Adame! Pojď dolů! Pojď! Šimone! To bylo začítlo. Pojď, zůstaj, jestli obíte trinky. Pojď, pojď tu stávaj. Já se hodně to nehraje. Dobře, ulice! Jo! Výborně! Ale už jsme tam měli kusí teď! Dobře se to rozehráli, ale! Hej! Pojď ještě! Lajna, pojď, otoč se! On to nemůže se otočit! Dobře! Pojď, jdeme! Centru! Stáni se do obrany, Ondro! Vem si střední útok a Lukáši! Vem si střední závou! Protože já střední závoze! Ondro, běž do útoku místo Lukáše! Pojď! Pojď! Řekni to! Pojď! Pojď, Ondro! Dobře to bylo! Luky! Oh,
Honzo, za tebou! Dobře, Honzo. Teď! Dobře, Láďo! Hraj to tam, hraj to první! Tak, dobře jsi to zahajal. Dobře, Tomáši. Láďo, za tebou! Zase Láďo do balonu, tak! Hej, hej! Rozdej! To není, to je na modrýho, Láďo. Jsme fialový, pojď zpátky. Láďo! Ale je takový...
Hej! Hej! Dobře! Dobře, Honzo! Dobře, Honzo! To je ono! Dobře! Dobře, Matez, nevadí! A pojď, pojď! Za tebou, za tebou! Láďo, Láďo! Láďo, za tebou! Za tebou! Hezký! Honziku! Honziku! Musí to hrát! Borisi, pojď na chvíli! Kolegy, zároveň jsem! Už se posun do útoku. A ty budeš tady, tady hej! To máš tady! Kombinuj! Tak, kombinuj! Pojď mu hned! Kombinuj! To mě nebude se! Dobře! Hej! Ty vole! Radku, jak tohle si můžeš udělat? Hej! Jak tohle můžeš dělat? Kdo kope? My? Jo, aha. Přistoupí kalzdi! Posuň si to do veště kopsek. Rozhodčí. A? Jašo. A? Střílej. Ondro, ty jsi vytáhni, já seš Jašo se stáhne. Hele, kluci, před bránu! Tomáši! Bacha na offside zase! Bacha na offside! Dobrý, Ondro, dobrý. Takže začátko! Takže začátko ruky! Dobře, nevadí! Dobře! Hráče! To je ono! Hoši, každý máte hráče! Ty necháš si dílku, ty čudí! Láďo, kněmuj! Tome, koho to máš? 14 je to! Na záda mi koupe to máš, na záda! Pojď do balónu! Ano! Dobře! Ano! Kombinuj! Dobře, Vojto! Zase Láďo! Tam! Tam! Evo no! Dobře! Láďo, hraj! Dobrý! To Jašo! Pojď, kombinu! Dobře! Hraj Láďo! Ano! Dobře! Hraj tam! Pojď! Kratku! Máj, máj, modrý, hatu, hatu! Kolik je všechny? Hlavičko! Dobře Láďo, dobře! Tome, pojďte! Nečekejte na to! Dobře, Tomáš! Láďo, kde máš hráče? Zase, jo, jenom... Tome, taky, hráče, jo? To je ono. Pomoz si! Ještě šivo ještě! Pojď ještě! Pojď! Zase Láďo? Do strany šivo! Dobře, to je lepší. Dobře, ale. Láďo, 8 hledej, to je tvůj hráč teďka, Láďo! Dobrý. Matez, vy musíte být blíž u sebe, jste daleko s tím Honzou. Honzo, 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 kam jde? Tak teď jo. Já s Lukášem do útoku, jo, budu s Lukášem do útoku. Auté. Rázíme, Láďo. Tady máme, nebo ty? Po to ještě víno, nebo ho? Jdeme na tělo jdeme. Jdeme tady hrajem 3, jdeme 4. Ne, hrajete. Pávole. Puš to ještě! Puš to, Luky! No,
Pojď za balon. Dobře, Jašo. Nebyl, vole. Já pojď, pojď tam! Šimone, hážej! Nebo Adam, Adam! Adam hážej, běž dopředu, Šimo! Katku! Běž tam víc! Ondro! Na tu druhou stranu! Pojď! Zkus to! Kombinuj! Ondro, hraj! Jak chceš dát góla, když neběžíš dopředu? Pojď až ještě! Zaběr Ondro! Dej mu to! Máš to daleko sem! Máme! Zvracuj to, byli to útoku, hoďte! Za chvilku ještě to ještě, ještě to nejste tam! To je tam, bo! Tyčku, to Ondro! Ondro, Ondro, do zálohy, na druhý, do levý. Ondro! Ondro! Tak. Pravím to, co? Náhoď si tady jeho bundu na sebe. Záda, Tome! Hraj! Posuň! A hráče, otočte se na hráče! Ti dám do obrany a pak... Každej svýho! Ale lepší žere v obraně. Dobře! Hraj! Vítej taky Míro! Dobře! Pojď, pojď! Tam! Láša! Tak, nebudu! Dobře! Jo! Hraj, jsi daleko, Láďo! Tak, a hraj! Dobře, pojďme.